Tajemný dům, stojící na úplném okraji vsi mezi lesem a poli. Klidně bychom jej mohli zařadit mezi naše statky z první republiky. Bez problému by mezi ně zapadl. Tento dům ovšem nese trochu jiný příběh. Jen musíme teprve přijít na to, jaký. Příběhy vepsané do jejich zdí. Příběhy lidí, kteří se tu narodili, žili tady a umírali. To je to, čím nás staré domy lákají nejvíce. Někdy si ale můžeme jen domýšlet, jaké byly osudy někdejších majitelů. Jen několik málo vodítek nám může prozradit něco více o tom, jaký život žil třeba právě tady pan Josef. Kdy tady žil? Kým doopravdy byl? Mohli bychom si vymyslet myriády podivuhodných příběhů, které za svůj život prožil. Pravdou ale je, že o něm vlastně nevíme téměř nic. Možná byl zemědělcem, vždyť je dům obklopen polem a v přístřežcích a stodolách rzaví vozy a pluhy, ve stodole netknutě leží stará mlátička obilí a pod střechou hníje sláma. Stejně tak ale mohl být vášnivým lovcem nebo myslivcem. Vždyť stěny jeho domu zdobí více loveckých trofejí a v krabicích přízemí leží staré patrony. Je tomu ale asi jinak. Snad jedinou 100% jistou informaci podává zaprášený a pavučinami obrostlý rám s čestným uznáním. Čestným uznáním za celoživotní dřinu na nedaleké šachtě. Datum však chybí a tak si nemůžeme udělat představu ani o tom, kdy si jej jeho majitel vysloužil. I kdyby se ale podařilo zjistit, kým byl pan Josef, vynořují se stále další otázky. Tak například, kdo byla malá Emma, jejíž krásně malované školní sešity leží vyrovnané v komínku hned vedle? Kde je její konec? A čím to vlastně je, že nemá stejné příjmení? Máme více otázek než odpovědí. To málo, co víme o bývalých majitelích či obyvatelích tohoto záhadného domu, jsme zjistili z prohlídky jediné malé tmavé komůrky se špinavým oknem, zaskládané předměty všeho druhu. Jen zde se dochovaly pozůstatky života. Jinde se už v současnosti hledat nedá. Děravou střechou totiž evidentně již mnoho let prosakuje do domu voda, která zanedlouho nadobro ukončí jeho trápení. Téměř všechny místnosti v přízemí jsou už nyní pohřbeny pod tíhou spadlého stropu. Spolu s nimi je nejspíš pod starými sedačkami a skříněmi navždy pohřbena i spousta vodítek k tomu, jaká rodina tady žila a jak. Jisté je jedině to, že přestože jejich majetek tady zůstal, nenašel se nikdo, kdo by se o něj postaral, a tak se jejich domov bohužel stal dalším dílem našeho seriálu o zanikající kráse opuštěných domů.